Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsem si pro vás připravil nějaký bike hacky, nějaký tipy. Hlavně jsou to věci, které já sám běžně používám, takže věřím, že aspoň některý z toho se budou hodit i vám. Tak jdem na to. Jakub Wenzel! Jezdíte na enduro, freeridovém kole nebo na nějakém XCčku, tak je dost možný, že máte spoustu kabelů různých, samozřejmě dvě brzdy, řazení, sedlovka, můžete tam mít ještě přesmykač, možná nějaký zamykání, tlumiče, vidlice. Takže tyhle všechny kabely při jízdě v terénu můžou dělat docela bordel, ťukaj o sebe, cinkaj a je to dost nepříjemný, takže je dobrý tohle nějakým způsobem vyřešit. Těch způsobů, jak to vyřešit, je několik. Já používám podle mě ten úplně nejjednodušší, to znamená elektrikářskou pásku a stáhnu k sobě ty hadice, které jdou tím stejným směrem, takže ty o sebe nebudou bouchat. A má to pak ještě jednu výhodu, a to, že samozřejmě ty hadice jsou trošku odolnější proti nějakému zlomení, nějakému roztržení. Tak jo, mega jednoduchá věc a fakt to funguje, myslím, že to i dobře vypadá. A jak jsem říkal, to kolo to hodně utiší a navíc to trošku ochrání ty hadice taky. Tak jo, další věc, to asi není žádný hack, je to spíš takový tip. Hodně lidí se mě vždycky ptá na to, jaký vozím tlaky na kolech. Tak samozřejmě každá disciplína si vyžaduje jiný tlaky, ale když jezdíte na dirťáku, ať už na skokách nebo na pump tracku, tak je potřeba to mít pořádně fakt nahulený. Takže já vozím nějakých 4,1 baru. To kolo musí fakt jet, takže je potřeba tam mít vysoký tlaky. A jestli jezdíte mít nějak 3,5 baru na pevném kole, tak prostě děláte něco špatně. Teď jednu takovou mechanickou. Možná, že už se vám to někdy stalo, mně se to stalo nesčetněkrát, když jsem povoloval pedály, tak je tam docela málo prostoru a často se člověk prostě praští přes prsty, nebo dokonce jsem si je i rozseknul o ten převodník. A je to taková věc, která se mi stala fakt spoustukrát. Než jsem přišel na to, jak to dělat trošku bezpečnější, a dneska to dělám tak, že vždycky si dám ten imbus nebo klíč zezadu a to první povolení udělám nohou a pak samozřejmě už to jde jednoduše povolit i takhle a ušetřím si prsty od nějakého zranění. Jestli máte kolo, na kterém jezdíte někde v terénu, nějaký endurko nebo nějaký XCčko, tak je docela dobrý nápad si ten rám nějakým způsobem ochránit. Samozřejmě se prodávají folie, které jsou dělané přímo na kola a jsou už nastříhané docela dobrý, jsou taky autofolie, které se prodávají ve velkém archu a můžete si je nastříhat, jak potřebujete a tím si vlastně polepit ten rám. Ale já mám ještě jedno řešení, které právě na endurku já používám. Používám úplně klasickou průhlednou lepenku. Je potřeba si s tím trošku pohrát, ale když to děláte dobře, tak to fakt není vůbec vidět. Já na to většinou nemám trpělivost, takže to mám trošku jako hnusný, ale ta funkce je docela dobrá. Dám tam dvě vrstvy a na takový ty klasický voděrky to úplně stačí. Samozřejmě, když to hodíte někam do kamenu, tak nepomůže asi úplně nic, ale na ty klasický voděrky to fakt funguje. Mám to vyzkoušený a je to nejjednodušší, asi nejlevnější, nejrychlejší řešení. Tenhle tip je pro všechny, kteří se chtějí učit nějaký těžší triky, bar spiny, tail whipy a přitom jezdějí na kole s přední brzdou. Takže aby bylo možné vlastně řidítka protáčet a zároveň mít přední brzdu, tak je potřeba si to vyřešit. Samozřejmě zadní brzda stačí, když je dlouhá hadice, tam to funguje dobře, ale u přední brzdy je potřeba se na to trošku víc připravit. To znamená, ta přední hadice brzdy musí jít skrz tu hlavovou trubku. A v podstatě jsou dva způsoby, buď to se prodává ježek, který už má velkou díru a dá se to tím přímo protáhnout. Ale já jsem vždycky volil tenhle ten způsob, je to takzvaný trubičkový utahovák. U nás to dělá firma Shaman Racing, myslím, že to dělá ale víc firem ve světě.
A v podstatě tohle je věc, která nahrazuje ten klasický ježek. Je potřeba jediná úprava, a to, že si vyříznout do těch pokliček nahoře i dole nějakou díru vlastně pro tu hadici a potom jednoduše se to prostrčí tou hlavovou trubkou. Takže takovýmhle způsobem je teda možný dělat bar spiny, tail whipy, protáčet řídítka i v případě, že máte přední brzdu. Jestli jezdíte na Endurku nebo na nějakém XCčku, tak určitě doporučuji vyzkoušet bez duše. Už jenom z toho důvodu eliminace toho defektu, ale samozřejmě i tak se vám ten defekt s tím bezdušem může stát a v tom případě je docela dobrý mít u sebe takovýhle knoty. Dneska už se dělá spoustu variant takových, které jsou integrovaný přímo do záslepky do řídítek, takže ta záslepka má i nějaký využití. A v podstatě v tom bezdušovém systému máte to mlíko, které by mělo zalepit ty menší díry, ale pokud se vám stane nebo povede se udělat větší díru do té gumy, tak právě tím knotem by se to mělo dát opravit. Hele, já už ty knoty vozím asi rok v těch řídítkách a zatím jsem neměl žádný defekt, takže dnešní video bude taková moje výmluva na to si to vyzkoušet a udělat si díru do pláště a vyzkoušet si to na nečisto, abych věděl, jestli jsem pak schopný to fakt zvládnout na trailu. Jdu do toho, jo? A počkej. Ale já bych to považoval za úspěch. Ten konec ještě asi bych mohl zaříznout trošku, ale díra je zatažená a nic z toho nefouká. Takže knoty fungujou. Další tip je na to, jak si utěšit kolo od cinkajícího řetězu a zároveň si ochránit rám. Takže nejdřív vyhodím zadní kolo. Pokud jezdíte na kole, tak určitě doma budete mít nějakou starou, nepoužitou duši, která se přesně k tomuhle tomu účelu hodí. Si ji naporcuju. No a potom už jednoduše omotat kolem té zadní stavby. A je dobrý to opravdu pořádně okolo toho utáhnout, aby se to nikam nehejbalo a vydrželo to tam co nejdýl. No a když to mám takhle omotaný, připravený, tak samozřejmě ty konce ještě zajistím klasickou černou elektrikářskou páskou. Ta na kole řeší skoro všechno. Elektrikářská páska a pětka Imbus. No a takhle je to hotový. Mám to vyzkoušený, funguje to super. Mám to vždycky na freeridovém kole. Fakt to utiší a navíc to dobře ochrání tu zadní stavbu a myslím, že to i docela dobře vypadá. Pokud se chystáte někam cestovat s kolem, tak určitě doporučuji pořídit si dobrou hokejovou tašku. Mně se to fakt osvědčilo a vlastně kdysi jsem o tom dělal celý video, kde spousta tipů ukazuju celý to, jak to do té tašky balím a jak to funguje. Takže koukněte se na to a myslím, že to stojí za to. Teď tady mám jeden tip pro všechny, co se chtějí učit nějaký triky, kde sundavají nohy, to znamená nějaký no-footy, no-foot kenkeny, anebo nějaký pokročilejší triky jako tail whipy. Je dobrý si vyřešit to, aby se vám neprotáčely kliky, protože když sundáte nohy, protočí se vám pedály, tak samozřejmě riskujete dopad na vejce, což není úplně nejpříjemnější. Takže já vám ukážu ten nejjednodušší způsob, jak tohle vyřešit, aby se vám ty kliky zbytečně neprotáčely. Vlastně čeho chceme dosáhnout je to, že omotám tu pásku okolo té středové misky. Tam by měla být napevno, ale částečně by měla vlastně dřít o tu kliku a tím
to vlastně bude zpomalovat ty kliky, aby se zbytečně neprotáčely. Je potřeba tam vždycky dát víc těch vrstev, aby to opravdu fungovalo, chvíli si s tím pohrát, ale fakt to funguje a pokud se chcete učit nějaký takovýhle triky, tak je to rozhodně věc, kterou byste měli vyzkoušet. Jo, teďka už se ty kliky rozhodně netočí tolik jako předtím. Hele, je vědecky prokázáno několika studiema, že správné nálepky na kole ti nejenom zlepší styl, ale taky zvýší tvoji rychlost, takže vždycky vybrat ty správný Dirt Omen samozřejmě fungují nejlíp. Tak jo, to už je pro dnešek všechno. Doufám, že aspoň nějaký z těch typů se vám bude hodit a mějte se pěkně. Zatím. Tschüss!